Dobrý den u zpráv z vašeho regionu. Televize Slovácko pro vás připravila souhrn nejzajímavějších událostí v kyjevském magazínu. Komunitní plánování má pod kontrolou sociální služby. Na Kyjovsku v těchto dnech zahájil připomínkovací proces. Veřejnost, ale i odborníci se mohou vyjádřit k tomu, jak vnímají jednotlivé oblasti v regionu a kde je případně potřeba něco změnit. Jde přitom o děti a mládež, rodiny v krizi, nemocné seniory, ale i občany s handicapem nebo na okraji společnosti. Jak rozvíjet sociální služby v regionu? Jsou dobře nastaveny v základech? Mají všechny potenciál? Jaké tady chybí? I tyto otázky se prolínaly třetí otevřenou konferencí komunitního plánování sociálních služeb na Kyjovsku, kde byl představen asi stovce účastníků z veřejnosti i odborníkům plán pro nadcházející tříleté období. V dnešní konferenci se odstartovává možnost pro veřejnost a pro všechny, kteří budou chtít, aby se vyjádřili vlastně ke všemu, co dnes bylo řečeno a k samotnému návrhu střednědobého plánu rozvoje sociálních služeb na Kyjovsku do roku 2015. Jednotlivé prezentace představily například výsledky pracovních skupin, které se snažily najít způsob, jak v budoucnu pomoci občanům s handicapem, seniorům, duševně nemocným nebo osobám v problémech různého charakteru, jak odstranit bariéry a nastavit lepší podmínky. Určitě mě třeba jakoby nekyjováka zaujala závažnost problematiky drogové závislosti na Kyjovsku a s tím související potřeba služeb pro tyhle ty klienty. Určitě se jakoby lépe definovaly potřeby osob se zdravotním postižením a v podstatě hlavně osob s duševním onemocněním, kde zatím to pokrytí sociálními službami je z mého pohledu relativně nejslabší. Prostor k dialogu dostali také odborníci z jiných oblastí České republiky. Nechyběly příklady dobré praxe, ale ani výsledky dlouhodobých odborných studií, zpracovaných z podkladů jak místních obyvatel, tak zadavatelů sociálních služeb. Například u obcí se ukázalo, že od roku 2009 v současnosti je vlastně důležitá podpora pro občany bezdomova, důležitá je potřeba pro osoby, které mají zdravotní problémy, důležitá je potřeba pro rodiny s dětmi, které nemají kde kolikrát bydlet a tak dál, čili vlastně ten posun se dá ukázat a je to argumentováno právě číselnými údaji. Připomínkovací proces bude ukončen v pondělí 26. listopadu. Pravidla a informace k podání připomínek najdete na webu města Kyjova, v informačním centru, ale také na úřadech v Kyjově, Bzenci nebo Ždánicích. Podzimní sběr ovoce inspiroval děti z bohuslavické školy. Díky tradici podzimního pečení jejich třídy proměnila jablíčka, a to na všechny způsoby, nejen díky voňavým receptům maminek. Jablečná vernisáž byla cítit v bohuslavické základní škole už od vstupních dveří. Pokud by si snad příchozí nevšimli výtvarných prací na stěnách, rozhodně cítili ve vzduchu jablka na všechny způsoby, třeba s omamnou vůní z kořice. My jsme se vlastně snažili navázat na tradici, která tady byla už zavedená. Byla to tradice podzimního pečení, ale to jsme si říkali, že by bylo dobré ji protnout celým takovým nějakým tématem. A dětem je blízké jablíčko, protože je to plod, který se sbírá právě na podzim a pěstuje se u nás v našich zeměpisných šířkách už po staletí. Takže děti vlastně stvárňovali jablíčka po stránce výtvarné, literární, grafické, stahovali si z internetu různé informace o jablíčku, zpívali jsme o nich písničky, tančili tanečky. Jablíčkové odpoledne si přichystali jak děti základní, tak i mateřské školy. Cílem projektu bylo především vtáhnout do dění také rodiče. Doma jsme pekli jablíčkový řez a ve škole jsme jablíčka malovali a psali jsme o nich. V této místnosti mám hlavně dobrutky z jablíček. Každá rodina nebo každá maminka napekla něco z jablíček, třeba buchtu, štrůdl, a děti přinesly a můžeme si vlastně všichni ochutnat. Aby to nebylo jenom na maminkách, tak jsme se snažili odpoledne zapojit ve školní družině i děti, takže děti smažili jablíčka v županu, připravovali různé nápoje z jablek. Na závěr jablečného školního setkání přišlo na řadu nejen ochutnávání voňavých specialit místních kuchařek, ale také hodnocení nejlepších receptů. Děti dětem je společný projekt základní umělecké školy a speciální školy s dětským domovem ve Vřesovicích. Už 6 let se snaží propojit činnost těchto dvou subjektů, jak pedagogové, tak děti. Naposled při společné vernisáži v galerii Čajovně v Kyjově. Hey,
Společná divadla, společné koncerty, vzájemná výpomoc v různých oblastech. Tak už 6 let spolupracují žáci a učitelé základní umělecké školy spolu se speciální školou a dětským domovem ve Vřesovicích. Spolupracujeme se základní uměleckou školou jak v oboru hudebním, tak v oboru dramatickém i v oboru výtvarném. Hlavně tady ty vernisáže jsou v oboru výtvarném. V oboru dramatickém my máme každý rok u nás jako secvičené divadlo, kde to zase základní škola umělecká doprovází, nebo učitelé základní školy umělecké hudebně to doprovází. A v oboru tanečním jezdíme sem na balet základní školy umělecké a potom v podstatě ty prvky a různě zase my aplikujeme do svých tanečních oborů. Je to pěkná práce, která samozřejmě si přejeme, aby pokračovala dál a měla prostě neustále pokračovatele, ať to budou další a další muzikanti a další děti. Základní umělecká škola v Kyjově může být pro vřesovické děti i pedagogy v rámci výtvarných činností opravdu inspirací, což dokládá část projektu Dolce Vita, který získal cenu v rámci celonárodní výstavy a v současné době jeho část zdobí parlament České republiky. Je to obrovský projekt, který se skládá z několika výtvarných řad. Jestli si vzpomínám, tak třeba byla řada těsta, byla řada čokolády, byla řada plody, byla řada pečení cukroví. A tady vidíme od každého něco, jak se koukám, jsou tam zákusky, jsou tam plody, je tam míchání čokolád, piškoty, míchání těst. V podstatě ten výtvarný projekt celý naučí ty děti veškeré výtvarné činnosti. Výtvarné práce obou škol budou k vidění v Kyjovské galerii do konce listopadu. Další zajímavou akcí bude ples nadačního fondu Kopretina, který má za úkol podpořit jak děti z domova, tak speciální školy ve Vřesovicích. Uskuteční se po novém roce v sále Vřesovické školy. Zajímá vás, co nového se událo nebo se chystá ve vašem regionu, pak sledujte pravidelně magazíny Televize Slovácko. Já vám děkuji za pozornost a u dalších zpráv z Kyjova na viděnou.